Vítejte na kanále Lazy Cat Board Games u další crowdfundingové středy. Na úvod díky vám všem, kteří se díváte, komentujete a házíte lajky. Obzvláště díky těm, kteří se rozhodli moji práci podporovat i finančně. A teďka začneme tím, že v sobotu jsem byl na deskoherní chatě. Sice jenom od rána do večera, kolem 8 už jsem byl doma kvůli dětem, ale bylo to super. Zase se jednou člověk dostal mezi více lidí a viděl známé tváře. Zahráli jsme cestu do nevědomí ve třech hráčích a mírně jsme ji svoji herní strategii rozbili. Dále jsme si zahráli Hippokrata, který v češtině vyšel od Tlamagames. No a dostalo se i na hru Nalouce od Asmode CZ, pro kterou snad poměrně brzo vyjde docela zajímavé druhé rozšíření. Jinak, co se týče toho, co jsem hrál doma, tak jsem zahrál cestu do nevědomí v solu. No a s dcerou jsme vytáhli taktéž sislíky. Ne, že by to zatím zvládala z hlediska herních strategií, je to spíše o tom, že jí řeknu, co má udělat. No a jí samozřejmě baví to, že tam jsou krásné figurky a že je může otáčet hlavou dolů. No a to, že může zastrkávat žetonky do dírky, aby propadávaly do toho pelíšku jejich na sislíky, snad vydám brzo video. Protože si myslím, že je to jedna z těch lepších a zajímavějších dětských her, která ale nabízí i dostatek strategie a představuje vlastně i relativně pokročilé herní mechaniky. I když, pravda, pořád je tam push lak, luck, tedy pokoušení vašeho štěstí. Dneska vyložení novinky nebudou, ale pokud byste zvažovali, že pořídíte hru Peaks, na serveru AP Games, tak jsem od nich dostal dva slevové kody. Jeden na 400, druhý na 200. Takže pokud byste zvažovali pořídit, tak mi můžete napsat, no a já vám ten slevový kód pošlu, abyste to měli o něco výhodněji. To by na úvod stačilo a pustíme se do kampaní končících. Jášku, asi se není čemu divit, že nějaké ty končící kampaně se našly. A vzhledem k tomu, kolik jich bylo za poslední týdny spuštěno, konkrétně 52 zmiňovaných zaříjen, ještě nějakou chvíli bude v rámci této sekce co zmiňovat. The Bad Karmas and the Curse of Cthulhu zmiňoval jsem 9.10. Ve výsledku docela úspěšná kampaň, na které mě zaujala jedna věc. V neděli večer bylo od nějaké tisícovky podporovatelů vybráno přes 300 tisíc euro. Přesný poměr vycházel 298,40 euro na jednoho bekra. To není úplně málo. Rumble Planet zmiňoval jsem 9.10. Na začátku to z kampaní nevypadalo úplně dobře, ale s veřejněním dalších pledžů, obzvláště Gameplay All-In s nabarvenými miniaturami za 135 euro, to docela poskočilo nahoru. Teď jen zůstává otázkou, jaká bude jejich výsledná kvalita. The Maniac, zmiňoval jsem 30.10. Je vidět, že si tento vydavatel na základě předchozích titulů vybudoval slušnou fanouškovskou základnu a svůj podíl na úspěchu bude mít i přítomnost šesti jazykových verzí. I když angličtina bude samozřejmě vždy dominantní. Harvest Fall Festival plus Golden Edition. Nezmiňoval jsem. Respektive základní hru někdy v minulosti nejspíše ano. Jedná se trošku o takové deskoherní Stardew Valley tedy hru o pěstování zemědělských plodin a jejich prodej, s líbivou grafikou a zpracováním. Co je podstatnější? tak jsem si všiml toho, že od vydavatelství Keymaster Games pocházejí parky Loupež Evropa i Terror z temnot. Vše v češtině od Alby. Takže mrk mrk, kdo ví, jestli se časem objeví i hra Harvest. Matkala Zmiňoval jsem 23.10. A o úspěchu asi nikdo nepochyboval. O víkendu jsem viděl deluxe verzi Wonderland's War a upřímně tedy wow. Je bez pochyby pravda, že retail i deluxe je z hlediska herního jedna jedné, ale z hlediska zážitku a pocitu by zde rozdíly viděl. Root The Homeland Expansion. Zmiňoval jsem 23.10. A vzhledem k tomu, že předchozí kampaň na nové rozšíření podpořilo přes 22 000 lidí, dalo se něco podobného čekat i zde. Pokud by tu byl nějaký velký fanoušek této série tak by mě zajímalo, jaké expanze jsou opravdu must have. Nebo jestli stačí jednoduše základ. Ultimate Voyage Final Quest of the Treasure Fleet Zmínila jsem 16.10. Zafinancováno je, ovšem počet podporovatelů nic moc. A já se obávám, jak tohle za pár měsíců dopadne. Obzvláště, když se jedná o prvovydavatele. Titul zajímavý, takže držím palce, ale je nutno počítat se zvýšeným rizikem. Nových kampaní v pravém slova smyslu zas až tolik nebylo, a proto jsem přibral pár kampaní, na které se v minulém díle nedostalo a zároveň nespadnuly do sekce končících. Era of Tribes Second Edition Velkolepý asymetrický strategický worker placement z roku 2019 se dočká druhé edice a také nového rozšíření že by to mohlo stát za to, napovídá hodnocení 8,0 od 820 lidí na serveru BoardGameGeek. A za mě krapet děsivá je komplexita 4,21 z 5. Hra by měla evokovat klasickou civilizaci, neboť budete váš neolitický kmen vést k rozvoji a expanzi, budete proskumávat nová území a nechybí ani interakce mezi hráči. Základ vychází na 2250 korun. Počítám-li tedy s tím, že vat je v ceně. Nějak jsem tuto informaci nedohledal a při zkušebním nahození pledže se vat nepřidalo. Pořídit se dá i samotná expanze a nebo all-in za 5150 korun. Super Fantasy Brawl Reborn cmoní předobjednávková kampaň na předělanou verzi kompetitivní arénové kartami ovládané neboli MOBA hry, která původně pochází od dnes již zaniklých Mythic Games. Předělali grafiku, přidali nové hrdiny s IP a zpřístupnili pravidla. Jinými slovy, udělali hru více sexy. A základ z promo hrdiny můžete mít už za 2000 další pledže různě variují základ a dvě tematické expanze. Cena 3700. Ovšem All-In přímo není, tudíž si ho musíte nakombit s Edons. Pro majitele původní verze je k dispozici Upgrade Pack a to buď jen karty nebo včetně nových miniatur. Shadow Moon Syndicate The Board Game Graficky bezesporu sporu výrazný, kompetitivní titul, pracující s ovládáním území a zprávou karet, ve kterém se stanete šéfem podsvětí a budete najímat agenty, kteří pro vás udělají špinavou práci. Upřímně se mi to nelíbí. Přitom předchozí titul vydavatele, tedy Storm Riders, jsem chtěl herními mechanikami, to nebude úplně marné, což nejspíše vysvětluje přibližně pětistovku podporovatelů. Ale prostě se přes ten vizuál nepřenesu. Schválně mi napište, jak to vnímáte vy. Poštovné se platí přímo v rámci Kickstarteru a hra vychází na 1500 korun. Spolu s expanzí jsme ještě o 600 výše. Fable Fury Tohle jsem záměrně vynechal, a ona se z toho vyklubala kampaň s více jak třemi tisíci podporovateli. Jedná se o humorně zpracovaný, kooperativní, roguelike, card crawler, ve kterém budete odkrývat karty oblastí, vypořádávat se s nimi a přitom zvyšovat úroveň vašeho hrdiny, plus získávat nové lepší vybavení. Na konci se pak utkáte s bosem a buď zvítězíte, a nebo taky ne. Osobně mě to vůbec nezaujalo. Nejvíce lidí bere samozřejmě All In za 5150 korun. A pak paradoxně zaostává kolektor z Bundle za úplným základem, který je za 2500 tisíce. Anim Alcatraz. A pokračujeme v kampaních, které mě osobně vůbec neoslovily kompetitivní či týmová hra, ve které se stáváte spodinou zvířecí společnosti, která skončila za mřížemi Alcatrazu. A to ne úplně bezdůvodně. Vaším cílem je buď vyvolat spouru a pak vyhrát finální fight, A nebo být vynalézavý a nevyčnívat, aby se vám podařilo uniknout. Obecně mě souboje v deskových hrách nevadí, ale vyloženě násilí, kterého je tu podle všeho dost, mi prostě vadí. Na druhou stranu chápu, že pro někoho to může být top hra. Za pleť s miniaturami, respektive bystami vězňů a Legacy expanzí dáte 2900 korun. Lore Second Edition Tuhle hru jsem chtěl podpořit už v první edici. Jedná se o titul využívající Action Selection, Card play a Dice Rolling mechaniky. A vaším cílem bude vytvořit ten nejzajímavější příběh, tedy v kompetitivní variantě na body. V rámci solo, potažmo koop varianty, se postavíte jako skupina temnému paladinovi. Ačkoliv se nejedná o žádnou velkou příběhovku, samotný gameplay by měl z každé herní partie příběh vytvořit a pomáhá tomu jak grafika, tak texty na kartách. První edici byla vytýkána náhodnost. V té druhé spoustu věcí vychytali, takže je to opravdu lákavé. Ovšem, za 2000 prostě nevím, nevím. Vanguard Normandy. První ze zbrusu nových kampaní. Na počítačové IP založená hra s válečnou tematikou. Nejedná se ovšem vyloženě o wargame simulující konkrétní konflikty, i když scénářovou knihu by to mít mělo. Je to spíše o zprávě zdrojů, kterými jsou vaše jednotky, a o jejich strategickém využití a bojovém poli. Iniciativa je řešena taháním žetonů z váčku, což může i nemusí být kladem. A díky množství jednotek a mapových dílů je herní variabilita prostě slušná. Základní pleč, který umožňuje hru pouze ve dvou hráčích, což má ale docela smysl, vychází na 2900 korun. Hra pro čtyři hráče je pak o 12 dražší. Western Legends Stories Legendy západu v novém, leč stále sandboxovém pojetí. V podstatě jde o to, že původní systém mírně svázali do příběhové, znovuhratelné kampaně a přidali solo mod. Samozřejmě slibují i vyladěnější pravidla a celkový průběh herní partie. Musím přiznat, že jsem původní legendy západu nikdy nehrál. Jak jsem říkal minule, u nás se úplně nechytnuli. Sám jsem je nepořídil a v mém okolí to nikdo nechtěl hrát, nebo to neměl. Pro fanoušky her s tematikou divokého západu je to ale určitě titul, který by měli vzít v potaz. I když cenovka nové verze není úplně přívětivá. Za Deluxe pleč, protože ten retail nemá smysl, dáte 4100 korun. Už v příštích sedmi dnech to vypukne. Druhá vlna velkých kampaní čtvrtého kvartálu letošního roku. Mít finance a čas? Tak bekuju o 106. Takhle se omezím na jednu kampaň, tedy doufám. Je zajímavé, kolik titulů je čistě zaměřeno na solohraní. Starlock Nacházíte se na povrchu nehostinné cizí planety a v roli vězňů bojujete o přežití a bohatství. Kompetitivní soubojová hra. Skop i solo modem, ve které budete zpravovat váš tím jednotek a zdroje, které potřebujete ke stavbě strojů, jež zvýší vaši šanci na přežití. A také ke stavbě lodi, abyste mohli tohle zatracený místo opustit. Bude to PvP hřežba s něčím navíc. Takže bych čekal poměrně zájem. Onoda. Nový titul od Salt and Pepper Games. Tentokrát se staví na filmové IP z roku 2021, která pojednává o přežití japonského vojáka 30 let v džungli na ostrově Ludbank. Na hráče tedy čeká především výzva přežít, tedy zajistit dostatek zdrojů a vyhnout se nečekaným událostem bez penalizace. Glass Garden. Nový titul od Buttonshy Games, ve kterém budete tvořit vlastní terárium, jež se stane uměleckým kouskem. Doufám, že tohle se časem objeví česky, protože to vypadá opravdu krásně. Mechanikami se pracuje z pozicí karet, jež souvisí se zdroji a spouštěním bonusů na kartách. Liars Slibná dvojkovka, ve které budete tvořit dungeon plný nástrah a váš protihráč se bude snažit z něj dostat ven stejně tak, jako vy z toho jeho. Mělo by to být o schopnosti dedukce a troše toho štěstí. Pracuje se se skrytou informací a se zakreslováním. Word order Po hegemony Lead your class to victory, které se stalo velmi úspěšným titulem a budeme ho mít česky díky spolupráci Fox in the Box a Mindoku, přichází vydavatel s novým titulem, ve kterém se vrátíte do roku 2010 a znovu prožijete, či přetvoříte, důležité momenty, které rozhodnou mezinárodní vztahy mezi Amerikou, Ruskem, Evropskou uní a Čínou. Storyfold Wildwoods Unikátní příběhový solo zážitek, ve kterém se s mladou dívkou Lumou a jejím medvědím kamarádem Bromem vyráte na dobrodružství, jehož cílem je obnova lesa, jenž podlehl temnotě. Open OpenOval Studios umějí dělat skutku unikátní tituly a tohle bude jeden z nich. Problém pro nás je spousta textu, kdy v lokalizaci bych úplně nedoufal, ale kdo ví. Avalon the Rivervale Epické miniatury a table presence. To rozhodně Shadowborn Games umějí. Tohle by měl být area control spojený s průzkumem ve kterém budete ovládat vaše jednotky i mystické bytosti světa z artušovských legend. Ve výsledku se jedná o extrémně přeprodukované tematické euro, ale přesto předpokládám poměrně masivní zájem. Z rozhovoru od Board Stupid z letošního Essenu s vydavatelem by se dalo předpokládat, že v průběhu kampaně budou odhaleny další hratelné frakce. Inu, a to bychom měli. Příští týden bude fakt zajímavý. Navíc ve čtvrtek startuje awakening Lens of Evershade, ale to už zase předbíhám. Na druhou stranu, v prosinci vím zatím jen o jedné zajímavější kampani. Takže buďme rádi, že se teď něco děje. Mějte se co nejlépe a zase za týden, ahoj!